pozdraví přátelé, my hosté, pozůstalí. Vyhlásíme vítěze dnešního turnaje o memoriálu Františka Vejsady, turnaje MDD žáků. Ceny vám předseda oddílu zápasu bojově Jan Praha Petr Vejsada. Začneme seniorama. Váze do 55 kg se na prvním místě umístil Abdul Alim Olaje. Золотишко. 266 кг. На втором месте я соумистил Сергей Арцелов. Еще одно золотишко. Dominik Šašek, Kolín Praha.
Kolečka. V soutěži družstev se na prvním místě v soutěži seniorů Memoriál Františka Vícely. První umístila Bohemian z Praha. Žádáme Pepu Cintera, aby zahodil přebral pohár. A potom bude po končení bude všeobecné pocení s pohárem. Na druhém místě Sokol Vítkovice. A na místě třetím K.A. Smíchov. Největší kousek. Soutěži žáků MVD, kde předáváme putovní pohár pouze k vypocení, pak vrátit prosím. Sokol Vítkovice. Na druhém místě PSK Olim Praha. Třetí a čtvrté místo. Byli formálně vyhlasujeme Klášter za Vyšehrad. Ale dořešíme otázku nebo nás. Takže dovolte mi ještě pár slov na konec. Děkuji všem účastníkům, že přišli. Doufám, že příští rok přijete znova. A že se to bude navalovat, aby nám bylo více a více a více, aby ten turnál se opět dostal do většího podvědomí. A aby tady bylo prostě co nejvíc účastníků. Jinak vám přeju všem hezkou dovolenou, když se týže prázdniny, většina z vás už bude dovolenou. Máme kluku pěkný prázdniny a budeme se těšit, že tady sejdeme na podzim při souběžném turnaji v posledním kole ligy ve volném stylu a zároveň memoriálu Urbana kadetů a juniorů ve volném stylu, který se tady bude pořádat v listopadu. Takže to je všechno, do Vítkovic přijedeme na Krebsa určitě. Předávám závěrečné slovo předsedovi oddílu. Bylo všechno řečeno, takže já nebudu zdržovat, jenom děkuji za účast a hlavně zdraví, jestli prázdniny a předávám. Nepředávám, hlavně rozhodčí. Pozor, zápasu, nazdár. Tak, Lenka, pohárů, vyfotíme a pak jdeme uklízet.